Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Ahoj lidi, zdravím vás u našeho třetího partu na hru GTA 5. Koušel jsem se pro vás udělat taky luxusní auto. Trvalo mi asi tak 20 minut, než jsem našel to, co když jsem si představoval. Ale... Ano. Garáž je úplně na hovno. Strčíte se do garáže, auto, ano, zůstane tam, ale pak si vyjedete na misi. Zastavíte ho tam někde, budete doufat v to, že se vám vyjde na garáž a bude velký hovno. Takže máme po natuněném autě za nějakých 60 tisíc, no. Takže je to úplně na hovno. No nic, dáme se tady na další mise u Franklina. Tak jo. No tak to je běh, ty se to neboj vůbec. Tyjo. Co to je? Jaký babky, tyjo. No jo, chápu, že nemůžete, tak si odpočíňte zase, ale já potřebuji domů, tak běžte pryč. Pusťte mě tam. Jo, dělej, dělej, běž pryč, no. Ježišmarja, co to sakra je. To je moc nechutný. Docela chápu, proč jsem vyhnul. Tak ale mnou. Takový hustý pas. Co to je? To je borec. A to je zase mladí opasek a bejska. No, bejsku si taky musíme sehrat. Kam zase mě táhneš? Chci zabít, ale tohle. No, líbí se kdyby tlustá prdel, víte? No, mám jí rajcovní. Mám rajcovní prdel, koukaj, já psa, ježiš, má... Cože, cože, to psovi utrhli ocas nás. Ty jsi utrhl ocas. A udělal si z toho tyhle vlastních pér, ne? Tak někomu urvat ocas, no tak to ne. To budeš litovat. Kurák pes, ale to je docela borec tu, ale... Celkem tlouští, jako, ne? To jsou určitě svaly. Musíme to brát, že to jsou svaly. Nebudem tady nic ani kourážet. Tak kde máš to auto? Říkali tam něco o gangbangu. Vážně jdeme na gangbang. Tak to se zvědavě, jak to bude vypadat. Ne, nejsem vůbec jedný, protože se máme psa. Takže to by mohlo být pěkně nechutný. Jedeme radši pryč. Když si to zvrtne něco, co je opravdu hnusný. Tak jo. To jakom to což máme jet. 1,34 míle, to si děláte prdel, jako co to vás dělá. Vlaky, to je nejvíc krutý stvoření, co existuje. To vás zajebe za každý situace. No, nic, budem se mi radši vyhybat. Jo, jaký jsem se tady u Franklina. Slova natunil, kurva. Jo, hlavu. Jo, hlava prostě byl takový, no, nebyl plešat, tady byl to prostě sestříhaný na ješka. A říkám, že proč to být furt stejný, tak jsme byli u kadeřníka, ano, GTAčko se nezapře. U kadeřníka si můžete nechat narůst vlasy, takže já budete mít afro jak svině. Když to afro je úplně hnusný, to je prostě nabubtnaný. Takej, co děláš? Takej chuchel vlasů. Tak jsem mu dal nějaký tady ty parkety na hlavu, jsem mu dal. Nechám mu parkety na hlavě, protože to je docela hustý. A taky vousy do toho, katastrofa vousy. Jediný dlouhý vousy, tam byl nějakýho Gandalfa, ty vole, bylo to úplně hrozný, bylo to ještě horší než to afro. Tak to náhodou, tak jsem dal nějakou takovou lehkou bratku, to by to byla trošku změna. No, uvidíme. Co to bude, jak však šli, ježišmarja. Kochám se na vousama, ty vole. No, tak jo. Vypadá, že jsme tady. Juhu. Co děláš, tak jedem na... Oh. Ať tak ty už to máš za sebou. A jo, se jasný. Ty opět nenapadný, co děláš? No tak, tak jsme nejvíc invis, hoši, tak jsme vlastně neviditelný. Jdeme se schovat, tvoj, pojď. Vlastně nemusíme se neviditelný, takže jdem. Pojď, je, týpek nás vůbec nevidí. Co, co? Jak to, že nás vidí? Dá se další, kdo nemá rád Niggy. Nikdo nemá rád Niggy. Hoši, co proti sobě máte?
Ty vždycky vytáhneš zbraně a pak nikoho netrefíš. No ty vole, tak to si až prdele střílej nebo něco mu dělej. Dělej, přidej. To si děláte prdel, tam máme teď tímhleckým. Kurva, teď ta nemůže jet ani. Na motorce bych byl dávno v prdeli o nějakýma ulička úzkejma. A ještě jsme jíma řidičskýma dovednostma, je to úplně na hovno. Koukej, to je dál třeba tady úplně, no, děláš, ty vole, co dělá, ty vole. Chci se mu vyhnout. No, teď se budem půl hodiny otáčet. Dělej, už to bliká, dělej. Jdem, nechci to opakovat znova. To je ježdění. No, dobrý už, to bliká nějak míň. Jdem se někam, co děláš? Co to je za kakuchty? Co to je za debily? To je každou křížovatku tohle to. Co to sakra je? Ne, dobrý, on nás počká, tak to je borec. Hej, pípej by už dán. Ty vole, to tam úplně brusil po zádech, ne? Co děláš? No jo. Úplně nic tady, ty vole. Sice jsem chtěl jít na druhou, no ale dobře, no. Hej, ty vole, dělaj, nebo nám ujede. Ty vole, ne, borec, počká. Tady nás posvítili. A je bliká, takže policajti to nebudou. Tvoje, zastřelíme ho. Máme zastřelit. Se ne, co? Ty vole, cože? Co dělá? Ty vole, co to za starý autobus? Ho musel podplatit, ne, ty vole, aby nám to udělal. Hajzl jeden. Jsem nejvíc rozjebal. Hej, typek se zastavil. Co nasekal, ne? Ty vole, ale ne, víc než mi. Ukazme se to. Máme jsme v uličce, dobře no. Trošku změna. Dělej, ukousni mu prdel. Kde se vlíz na motorku? Co děláš do autobusu, nechci, jdem za ním, dobře, tak motorku asi ne. To je tady nějaký centrál bus park, nebo co tady děláte všichni. To co děláte? Musíte na mě počkat, ne trošku, hej, já tam poskočím jak pes. Tak ne, dobře, to je parkour, ale tak OK, no. Zase si ní to nejsou, ale... Ty vole, skočil. Co děláš, počkej, já to tady nějak... Tady to bude nějaký zámek, ne? Ty vole, hovno, on tvrdou hlavu nejvíc. No, teď zaběhne za vlak, je to. Hej, ne, dobrý, on zastavil, no. Co je, ty vole. Korupce sama. Skoč, jo. Dělá, když se rozseká úplně. Co děláš, vás tam? No jo, vyskočíme úplně. O, on dát koleje, ne? Ty vole, úplně nejvíc to práší. Co dělá? No, teď tam bude na vlaku, ne? Hej, máme to připnout, to mi dám hrát za psa, cože? Tak ty vole, neber to. Hej, on běhá. On běhá sám! Nemůže nic dělat. Oh, teď pozor. No jasně, tady určitě je. Cože? Tak se přepni, ne? No. Kde je vláčku? Kde? Tohle dělej, odevři to. Ne? Ty vole, ta jaká jedna velká páka, kde přemýšlí na tím, otevři to. Ty vole, takovej drog, tak se ještě vrátíme. Ty vole, to tady vylutuje všechno. Dělej další, tady už musíme, co? Tak teď mě nejvíc zajebala páka. Tak, co to bylo? Jako jestli mi každá páka kterou zhodí, tak tady nemám šanci. A žádný nelegální obchody tady. Hoši. A co mám asi dělat, ne? Se nemůžu ani fouknout pořádně. Tak kde seš? Já nemůžu hrát za to psa, ne? To bylo čeních na zem, nebo to. Hlavu na kole, to bylo nejlepší. Co budem dělat? No dělej, běž k tomu vlaku, tam bude určitě. Co? Běž tam, ne? Co děláš? Co děláš to tam? Ne. Co tady dělat? Necháme si to z první osoby, křího. To se děláš, prdelo, ty jsi karec. Přepni se. No tak, ten mu ho tam šoupen, ty vole.
Počkej, co děláš, ty vole, teď to je stejný pohlaví jako ty, to jsou dva, ty vole, konec, jako bejt. Jseš blázen. Jseš tak taky teplej. Taky teplý. Jsem to pěkně od kraje a uvidíme. Tak pojď, pojď, pojď. Tady už musí být nějaký drogy. Hej, ty vole, ty pak tamhle z druhé strany, já myslím, úplně překvapili nejvíc. Dělej na něj! Dělej, vyskoč. Proč pustil toho psa prvního? Já prý, no dělej. No a najdou, ty vole, má nějaký trysky u prdele, ne? Dobře. Je no zep. A najednou máme auto i dokonce, no tak to jsme mohli jet kříž tím autem. Jsme se o tohle nemuseli srát. Ježíš, co se drží za hlavu, vole, ještě tak zná. Jsme strašně nenápadný s těma šátkama, fakt že jo? Nikdo nás nepozná. Ale šátky, šátek bych se nechal. Ty vole, hej, teď ho tam pes nevidl prca. Kurák ty pechej, ty vole. Co je pochcel? Tam ty vole, pochče celou dodávku. Jdem. Ty vole, tohle je rychlý auto úplně nejvíc. Kurva, nemůžeme něco jiného. Když pak by ho tam... Ty vole, jsi tam pochčeš. Nebo ho prca. Nebudeme vědět, co to je. Nech ho bejt, pse. Tak on udělal jenom všechno, všechno udělal, všechno se tady pojebal, ty vole, s mojem třeba motorce. Co se děje? Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone. What the fuck? Fuck you! I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Aha, týpek nám prej uteče, no dobře, tak jako dobře. Jsme ho tady vysadili, jsme ho vlastně jenom sezli, my jsme zasrali taxík nebo co jako. No tak jsme si nejvíc pomohli teďko. Kurva, nejsem zasrali taxi, co to bylo? No nevím, tak ty vole, úplně slidy, víš. No, budeš mrdat tvojí matku, furt nemrdej mojí matku, už nech na pokoji, už jim bojí prdel. Nech to to bejt, nech to! Běž radši s tím psem. No, no, hlavě neprcipta, přesně tak. Tak jo. No, tak těmhle doufám nepoje. No. Máme to tam hotový, jo, dobře. Tak jdeme rovnou na další misi, máme ještě čas. Tak. Nějaký SKSko, kdo to byl? Jo, to byl tam ten týpek, jak co nám prodával ty auta, ne? Tak jdeme rovnou k němu. Tak jo, počkej, kudy, kudy, kudy. Jo, sorry. Je tady ta šprcka. Premium Deluxe Motors, bro. Co to kupuje za sračky, ty vole? To tak je to nebyl, co by si kupoval tohle auto? Kdyby se radši před objednal GTAčka, dostal 500 000. Tak by to bylo bez problémů, mohl by si koupit cokoliv, nebo ukradnout. Ne, on si koupí tuhle sračku a jen toho týpka. No doufám, že z toho budu mít nějakou provizi, kámo. Jak nebudu, co to jako říkáš, vůbec? Jsem manažer, když ty jsi plešatý a ne, že mě tady budeš ošulej, to jako, neboj se mě vážet, nejsem diga. No jasně, že jo. Nasaď se tvůj kluk, co to zase říkáš, ty vole, tady všichni jsou teplí. Přemýšlím. Jak je to daleko. Máme se vrátit do domu. Co když moje ukradne auto, bude nás nasranej. Ne, v pohodě. Tak jo, jedem. Co jdem na ní. Doufám se, že to nemá klíčky, vole. Aha, tak tady projde, projedem. Co to je za auto vůbec, ty vole. Kurva. Co to je, ta Unina určitě, ty vole. 4,5 kroužky, ty vole. Tak tohle já tyhle hře rozjebává. Značky aut, to je úplně největší.
Já nevím, si píčo, já nevím, jestli za tohle je kůra, to bylo v kůře, mohl poslat do prdele. Protože takhle to úplně skopírovat ty značky, jako OK, jako chápu, že nechtějí platit nějaký autorský právo nebo nějaký takový ty sračky okolo, ale tohle, já jsem myslel, že to takový jenom Korejce, jo. Kurva, jsem strom. Nějaký šikmovoký, ale tohle z toho, no to mě poser. To vůbec! Hej, to je docela se tohle vnitř. Ty bo, ještě mi volají, ne, se tady rozsekám. Já si to chci zvednout. No jo, děláš. Počkej, byl jsem Simon. Když jsem před tebou chvilku mluvil. Tak co potřebuješ furt? Ty máš papery? Ty máš papery bych utřel, co? Docházej papery. Já bych to potom balil, že? Ty vole, jsem měl papery. Kurva, co to je? No, nemáš telefonovat. A? Netelefonujte za volantem, je to pěkně na hovno, vidíte. Kecám, neumím řídit. Nemám vlastně ani řidičák, takže to nejde. Pozor, pustím tam. Ty vole, to je nejvíc. Co? Tak jsem prej, ne? Tak jo, jako jsem trošku ve fail, tak se tam teďka musíme dostat znova. A nějak to tady projebat. No ty vole, tak prý máte moc velký vrat, jo. Tak dobře, tak to nepůjde. Tak jo. Ty vole, nenápadně musíš, ne? Stealth mod úplně největší. Dělej, počkej. Ty vole, v ukažlisti, ne? Tam nějaký křičci tam jsou, nebo co děláš? Krtky tam vysáváš, nebo co? A jdem ho knockoutnout. Chudák, ty pej dostane k tomu bídu. Oh. Vem mu klíče nebo něco, ne? Nemá klíče žádný. No tak to mě posery s tímhle ananasem zasraným. To je možný. Oh. Jsi debil! Hej, tady mi to úplně připravili, tady máme jak vlíst. Ty vole! Lol, tak to mě nenapadlo teda, že nějaký auto je sraný s paletama. Bude připravený přímo pro nás, aby jsme se tady mohli bylo úplně hráčů. Hoši! Tak to chcete! Ty vole, hned bych mu to všechno ukrad. Jo, on je další homokláda, ne, už ne, co děláte všichni. Ty vole. Ten je také nakládá na hřišti. Je tady konečně to auto. Co teď? Máme to prorazit. To je řeš. Musíme nenápadně. Rozrejtej! Co je dál odsuť? Pane, nejvíc to nerozbijem. Nesmíme to rozbít. Hlavně nesmíme tohle auto rozbít. Co chceme to dělat? Dáme. Ty vole, nemůžu zvedat, ho. Ty vole, zastav. Maria. Tady chci, vole, dovíst auto celý, ale začne volat, no tak. Ty vole, kouka. Hej, to je, co se mu na tomhle autě líbí? To je světla, lid, to má, ty vole. Co se to? Co se to? Teďko stálo s tou kamerou, no dobrý. Tak jo. Kurva, to je světla, jak by si tohle někdo mohl koupit. Si koupí týpek, co ukradou možná auta, protože tohle mu nikdo neukradne. Když jak vidíte, tak nějaký hudy bylo mi právě podařilo ztratit, ale tohle auto, to je úplná sračka největší. To se nemůžete koupit, prostě to je hrozný. Nesmíte ani jezdit, ne jako já.
Jaký debil, jak on tam sedí, jaký debil, tam sedíme já, takže nebudem mu říkat. No tak, už jsem si chvilku myslel, že opravdu nenabouráme. Ale to by se nemohlo stát. Vůbec. Vypuč. Tak to jsem si teprve, ty vole, úplně jsem nekoukal, co tam jako říkají. A teď vidím, že týpek za mnou nějaký sedí a ty vole míří mi na hlavu. Hej, není to ten, to je ten tamten týpek, jak se jmenuje, počkej, to je Michael, ne? To je Michael. To na srdci, co tam děláš vůbec? Tam spíš v autě, ne? Možná nemáme být kámoši. I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man, fuck my life, man. Fuck it. Ram it already. To bylo nějaké obdůvodacího šéfika nebo co? Jo, počkáte. Já mám jít do obchodu. To se na to rozjedem, to zatím nebudem srát vůbec. To úplně tady připravili to sklo, úplně dovnitř, jedem, aaaa! Ty vole. Franklin, what the fuck are you doing? Mr. Samuel, it's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker! See now, you... Motherfucker. Tady je nějakou zvlátívaný. Co děláš? Ty jo, na to, že budu zdi, tak se nějak kdysi rychle dostal do kautu. Jaký racist, ty jo. Jaký rasisti nejbo, nebo co to řek. Žádný rasisti nejsou, nejsou, jsou jednika zasraný. My nejsme rasisti, kurva. Tak ho úplně chce poplácat po pleši, koukejte na ty oči, kouká tu pleš, chce poplácat po pleši úplně. Nejradši by ho plesknul, ale nemůže se dovolit, už je záběr. Má to, že to byl můj šéf, tak jsem ho prodal docela dost rychle. A vypadal, že i dost levně, bohužel. Musím trošku víc přijít, příště o něj víc. No, docela se nej. Jo, máme to. Tak jo. A vypadá, že teď budeme chvilku hrát za Michaela. Ale až v příští epizodě. Doufám, že se uvidíme u příštího dílu a čau čau.